bych vás tady chtěl přivítat na Praha Břevnov, jo, to jsou Center Kurt. Dneska bohužel je obsazený, ale jdeme na dvojku, jo. A tady favorit si zrovna váže kaničky, že, protože jo. To je hodně důležitý, protože většinou už tohle, na tohle se nehraje, že jako když potom jako řekne, no podívejte se, já jsem si zrovna, se mi rozvázala bota, že, Nike, Nadal, jako to jsou nadalovky, jestli můžete tam znovu tu kameru takhle, jo, Nadal, jo. Mm-hmm. Tak. Ty stojí také několik tisíc, že, to není ano. Za 500 korun. Několik tisíc má to pravdu, tak kolo, dobrý. Tu kamera, teďkom, nandej mi tady to do té teďkom byste to díry, to musím. Mohl jo. A prosím vás, jak se vám hraje s panem Mertu? Je to dobrý hráč? To úžasný, a včera to byl, on hrál po větru. A byl nechytatelný, to, já jsem z toho nespal celou noc. A pak jsem se díval na, teď jsem to říkal, Djukovic Tsonga. On měl 4 matchboly, ten Tsonga, nevyhrál, já jsem nespal celou noc, protože jsem si uvědomil, jak je to zátěž na psychiku. Aha. Tohle jsem četl. To na kolo, jsem, že když jedeš na kole, tak zahýbáš. Tohle je dobrý, protože já to včera přečet na zádek a nemohl jsem vůbec dát 10 minut ani ten balon. A to dělá dcera mojeho bráchy, oni mají studio a dělají takový vtipný trička. No tak kdyby náhodou něco takového šlo, tak ale mám XXL láhle. No. Samozřejmě jako bych byl strašně vděčný a nadšený a tak já jsem to dostal. Tak Láďu, kolik bereme raket dneska? Je. Tak je, já takže neberu míče teda, jo. Ty nebereš míče, já mám míče tadyhle už jako připravený. Polo. Jo. Jako ještě možná to bude chtít malou trpělivost. Tak máte, pane Mertu, klepnete ho? Klepnete ho? Trénuje. Uvidíme. S kamerou. Tak kam jdeme? Já začínám na tu jedničku, ale pak budu tady lítat na propilový. Jaký je pan Merta hráč, prosím vás? Pan Merta je vynikající hráč. On a Djokovic, to je jedno a to samé. Děkuji. Psychicky hodně silný. Vynikající. A dneska to bude mít těžký s tím, z mojí maličkostí, jmenuji se Nadal. Reprezentant. Ne, to se byla legrace, to byla jenom. Jmenuji se Nadal. Prozrač, kolik dáváš minut rozcvičce? Já mám 3 minutky. Roztáhnout já jenom. Já radši 5 minut. No, myslíš jako stretchingu? Nebo ne, rozcvičku máme vlastně jako sport. Furt trénujeme. Vy kolik dáváte rozcvičce prostor? No je to lepší těch 5 minut doopravdy, jako, teď to myslím vážně, že lepší 5 minut doopravdy, jako takže roz nohy, jo, takhle, rozcvičit ty nohy. Jo. To ukážu jako zkráceně, ale je to dobrý opravdu těch 5 minut. Nebo achilovka je důležitá takhle jako udělat, propnout ne, tu achilovku, jo, druhou. Pak jedna věc je docela důležitá, vzít raketu. A jo. Dělat s ní takhle, třeba tohle si uvolnit zápěstí. Jo. A volně úplně z začátku, volně se procvičit. Prohybat tělo. Záda jsou důležité. Nohy. Nohy. Znova třeba i. Pak i přirozený, je to i, pak to i baví. Jak se jmenuje? Jo, pěkně se. Jak se jmenuje? Procvičit na prázdno, bez balonu. Na prázdno, bez balonu. Forehand. Pro úplný začátečníky forehand. Backhand.
Tohle je liftovaný BG, čopovaný BG. No, čopovaný BG. Já tady mám skoro... Forehand, liftovaný. Moravy, čopovaný se tolik nehrá, ale už dneska ty tak. Borci to hrajou taky. I Djokovic hraje čopovaný forehand, tak. Že doklouzná. Já to mám všechno ty texty, to se nevošlím. No. Krásný kurty, ladronka. Kolem je areál, bruslí se tady. To asi odsaď nebude vidět, ale je to hned za tím posledním kurtem tady se bruslí. Na kolečkových bruslích, na kole. Je tady klid, nezdí tady tramvaje, auta. Takže my jsme teďka v části Prahy kolik? Praha 6. Praha 6. Břevnov, té je Břevnov. Ladronka. Milane, máš každej ten míč jiný. Ale všechny skáčou stejně, protože... Dobře.